Dobrý večer, vážení a milí diváci kanálu Galadro. Dnes vás tu vítám mou osobou, jakožto Jiřího Ovčáčka, u prvního hodnocení RP serveru, chcete-li jinak recenze či nějakého objektivního náhledu z mé osoby, jakožto Jiřího Ovčáčka, takže vás tady všechny vítám. A samozřejmě chci říct, že tato recenze bude samozřejmě objektivní, nebude nějak populistická a každopádně budu se snažit podle zde sepsaných bodů, které jsem si připravil, nějak zjistit, jestli bych tento server doporučil, zda jsou tu nějaké problémy, nebo jestli je všechno v pořádku. Tak přejdeme samozřejmě k prvnímu bodu, a to respektive tomu, že jak jsem již zmínil, jedná se o server Royal Empire, konkrétně pomocí tlačítka PageUp se můžeme podívat, že tu máme několik základních záložek, kde můžeme zjistit nějaké informace, takže samozřejmě chcete zjistit nějaké základní informace, zde je zjistíte. Tak, přistupuje tedy k hodnocení. Má tu sepsáno několik bodů, to tedy nějaký první bod je tedy nějaké startovní hodnocení. Co se týče nějakého základního menu, editace postavy a tak dále, tak řekl bych, že je to takové normální jako na většině serverů, s tím, že samozřejmě tady to page up menu, když to tak mohu říci, tak se jedná docela o příjemnou věc, kde dokážete samozřejmě jakožto třeba méně znalí hráči rychle zjistit nějaké informace a můžete si doplnit nějaké pravidlo, které třeba v té dané chvíli nevíte. Tak samozřejmě pomocí tlačítka DEL se podíváme na základní rozpoložení, řekněme, co se týče státních složek a dalších nějakých prací. Vidíme, že je zde aktuálně 7 zdravotníků, bohužel, což je, bych řekl, nebo možná bude trošku kámen úrazu, pouze jeden policista. Mohu říci, že za tu dobu, co tady chvíli stojím a připravoval jsem si tuto řeč pro vás, tak v té chvíli se počet měnil ze 2, maximálně 3 policistů na jednoho, což doopravdy není moc. Jsou tu taxikáři, což je skvělé, a mechanici. Takže začneme tím, že samozřejmě máme tu necelých 60 lidí, což je docela pěkné číslo, takže půjdeme zjistit, jak nám bude fungovat první struktura práce, kterou budou taxikáři. To znamená, pomocí samozřejmě tlačítka F1 si otevřeme menu, půjdeme tady trošku ven z té garáže, jinak samozřejmě zde jsme začínali, tohle je vlastně místo, kde začínáte, takže v tuto chvíli využijeme tedy náš telefon a mám tušení, že samozřejmě v telefonních číslech, když si jdete doprava na kontakty, tak to máme taxi. Aha, tak to je dopravdy rovnou telefon, nedá se poslat nějak zpráva, mám tušení, možná nedá se. Zkusíme tedy dobrazovat panu taxikářovi a požádat, jestli by pro nás dojel, že se nacházíme, použijeme tedy rovnou mapu, aby jsme mohli říct si adresu. Je to tady nějaká Vispimont Drive, nacházíme se tam teda v té vily a zkusíme ho tam nějak nakorigovat. Tak, přejdeme tedy k samotnému telefonátovu a uvidíme. Tak, zatím nám to nezvedá. Tak, trošku se bojím, jestli se dovoláme. Zatím asi ne, což je tady trošku škoda. Bohužel jsme se aktuálně nedovolali, ale vzhledem k tomu, že jsou zde 2 taxikáři, mohl být zaneprázdněný, zkusíme poslat SMS, to znamená řekněme s nějakou zprávou, například třeba zdravím, mohu poprosit o taxi na moji pozici, děkuji. Tak, nepoužívejte diakritiku samozřejmě, tak pošlu mu takovou tu zprávu, ještě samozřejmě s naší GPS lokací, aby mohl dorazit na dané místo. Tak, v tuto chvíli musíme počkat,
zdali dorazí. Nějakou chvíli počkáme. Pokud ne, samozřejmě museli bychom využít nějakého, řekněme, externího systému dopravy. Jinak, co se týče, máme tu samozřejmě sníh, což je docela příjemné. Není to vůbec špatné, vypadá to hezky, uvidíme, jestli to bude u nějakých dalších serverů. Samozřejmě nemůžu vám nyní zaručit, že moje osoba bude na všech serverech, je možné, že mě někdo vystřídá. Tak, zatím nedostáváme žádnou zpětnou zprávu a potřebujete něco, pane? Dej si ruce nahoru. Proboha, ale tak... Myslím si, že násilí nebude nutné v tomto případě. Proč si myslíte? No, myslím si, že to není nutné, protože já jako intelektuální osoba s vámi můžu samozřejmě mluvit na úrovni a můžeme to samozřejmě vyřešit váš problém. No, to si vyřešíme asi někde jinde, ne tady. No, každopádně, tak to je samozřejmě na vás, ale myslím si, že není nutné používat žádné násilí. Jestli potřebujete nějaké peníze, tak samozřejmě vám je předám a můžete si ji po svém. No, to se uvidíte. Jděte ke zdi a otoč si se kam zády. No dobrá tedy, já samozřejmě nechci klást nějaké nároky nebo tak, ale... Jak říkám, není potřeba žádné násilí. To si myslím, že nebylo ani nutné, když se podíváte, nejsem ozbrojen a samozřejmě vyhledávat nějaké konflikty, to není nic, o co bych měl zájem. To se všichni uvidí, pane. No, to jste mi mohl říct, já bych šel samozřejmě s vámi tu. Mě nemusíte takto násilně někam. Půjdeme takhle. Já si určitě nastoupím, jak říkám, nemám zapotřebí klást nějaký odpor. Máte maličko atypické řízení. Já vím. Taky mi sere. No, když se vás takto zeptám, tak si myslím, že nějaké neunáhlené činy nejsou potřeba, jak říkám. Já vám předám peníze a není třeba to nějaký řešit. No. Chci se zeptat, co vidíš? Co vidím, to je samozřejmě dosti diskutabilní. Co vidíš před sebou? Jo, tak pokud se ptáte samozřejmě konkrétně, jedná se o nějaké budovy, světla, nějaký sníh, máme tu samozřejmě horizont. No, já jsem chtěl, abyste se mnou někde kouknul, se mnou někdo nechodí, víte. Tak to samozřejmě může být docela pochopitelné, protože pokud na každou osobu nějak vytáhnete zbraň, tak je to dosti nestandardní a... Ne, tak to asi nemyslím, ale je. Se mnou někdo nechodí na takový výhled. Tak jako nějaký váš koníček je pozorovat tady nějak krajinu a kochat se tady? Přesně tak, já jsem si sám to chtěl ukázat, takže nám nechci nic udělat. Tak to je od vás samozřejmě milé, ale jak říkám, pokud máte nějakou ekonomickou situaci, tak samozřejmě já vám peníze dám, to v tom není problém. Tak. Já myslím, že ekonomickou situaci já zrovna nemusím. No a v čem spočívá nějaká vaše práce, nebo že jste nějak sám, tak nepracujete v kolektivu lidí? Ne, pracuji sám. A co děláte za zajímavou práci, jestli se můžu teda dotázat? Tam na vinici, víte. Takto. Teďka jak je sníh, tak všechno pochcípalo a nevím co dělat. Všechno umrzlo a nemůžu vynařit prostě. No tak to samozřejmě dokážu pochopit, to je samozřejmě velmi problematická situace, ale by na to měl být asi nějaký ohled s tím, že jestli jste tady soukromí nebo státní podnik, jestli nějaká dotace nebo podpora. No, dostávám jako podporu teče, ale... No, tak vidíte, to není zas tak špatná situace. No, já si to myslím. Chcete někam odvést? Co se vás sem tak přivez?
No tak to já, jestli se mohu přiznat, tak jsem měl zavolaný taxík, který nejsem si jistý, jak tu tedy nějak jezdí, nebo jak to funguje, tak čekal jsem právě, zdali pán dorazí. Pak jsem vás tedy, nebo vy jste mě nečekaně překvapil, tak... Chcete tam odvést zpátky, nebo... To je asi v pořádku, já tu počkám na nějaký taxík a po případě bych se nějak dopravil do města. Takže nechcete někam odvést? To asi nebude nutné, po případě, no nevím, jestli byste měl cestu někde kolem úřadu nebo něco podobného, tak... Myslíte na úřad práce? Jo, každopádně. No, tak mám. Jestli chcete, tak vás svezu. Jo, tak to by bylo od vás opravdu velmi milé. Tak, pojďte. Jo, děkuji. Jo, a když se takto otáží, vy tu už žijete dlouho ve městě? No, přesně tak. A jste tady spokojen? Prosím? Jestli jste spokojen? Jo, jsem. Tak to si nemůžete stěžovat, většina lidí si stěžuje na společnost a má nějaké problémy, řekněme, peněžní, sociální, nějaké rodinné. Tak, když vlastně měníci, tak asi nemůžu mít problémy. A tak víte co, je to velký podnik, sezónní záležitost, může být nějaký úhyn, špatná ekonomická situace kvůli tomu. To se mi ještě nestalo. No, tak to máte krásný model tady. Tak teď už si nasednete sám, ne? Jo, každopádně. Myslím si, že já takovýto úkon jsem ještě schopen. Na úřad práce jste říkal, ne? No. Buď to tady na úřad práce, no, to by asi nejvhodnější. Když vás tak sledují, tak koukám, že se toho nebojíte. Ne, člověk se bál, tady to znám už. No tak, víte co, sníh, to je taková nepříjemná záležitost. A... Tady s tím autem myslím, že ne. Si tady vozidlo máte nějak pojištěn a... Samozřejmě. No a ze strany policie se třeba neobáváte, že nějaká pokuta... Těch jsem dostal už. Pojďte, to se nebojím. No a jak je to tady s nějakou frekvencí, řekněme, policejních složek, jestli... Jak to je požehnaně? Ta jedna, já jsem tady měl jeho podra. No a když se vás tak zeptám, co byla taková největší pokuta třeba, kterou jste dostal, nebo? Asi 50 tisíc, takže jsem neměl občanku s sebou. Aha, 50 tisíc. To je hodně solidní částka. No, prý údajně jsem ještě někdy jel na červenou rychle. No, tak to. Dobrá, tak já vám moc děkuji a já taky. Přeji hezký den. Vám taky a veselý Vánoce. Jo, děkuji vám také. Naschle. Naschlednou. Tak, dámy a pánové, já bych tomu tu jenom dodal, že toto bylo doopravdy velmi nestandardní začátek, to jsem doopravdy nečekal, že nás tu takto přepadne, do toho ještě jsem tam měl takový moment, že jsem si potřeboval odskočit, takže je tam nějaký menší střih, ale o všechny důležité části jsme přišli, ale mohu říct, že to bylo doopravdy velmi překvapivé. No, přesuneme se tedy k hodnocení první části, to znamená, nějaké startovní hodnocení jsme samozřejmě probrali, podíváme se tedy na práce, to znamená zaměstnání, důležitá věc, když dorazíte na server, jste tu nový, určitě chcete nějakou vhodnou práci, vydělat si nějaké peníze, to znamená samozřejmě standardně se nezaměstnaný, je tu nějaký dřevorubec, kamionák, dokonce autobusák, toto můžu říct, že jsem
ještě snad neviděl. Čistič bazénu, dosti nestandardní, popelář, rally řídíš dokonce. To je hodně nestandardní, tedy nedokážeš si představit, co si pod tím představit, jakože řidič rally, dali se jedná o nějaké závody či něco podobného, pravděpodobně čistič bazénu, to je taky velmi zajímavé, takže pravděpodobně asi vyzkoušíme něco, co jsme teda ještě neskoušeli, to znamená, myslím si, že čistič bazénu by byla zajímavá práce, takže každopádně si tedy vyzkoušíme, to znamená vezmeme si práci čističe bazénu a konkrétně tedy se půjdeme podívat na další důležitou věc, kterými jsou samozřejmě průkazy, to znamená máme tu docela zajímavé rozmístění různých ikon s tím, že my se nacházíme samozřejmě na standardním úřadu práce a nyní budeme potřebovat vlastně udělat doklady. To znamená, budeme potřebovat řidičský průkaz, to znamená, musíme se dostat sem do autoškoly, plus samozřejmě budeme potřebovat zbrojní průkaz, možná, nejsem si jistý, možná pravděpodobně ho ani budeme potřebovat. Zde jsou nějaké zvláštní tečky, radary, nejsem si jistý, jestli je to měření, možná je všechno. Tak, dobrá tedy. Přesuneme se k další části, to znamená, zkusíme si opět zavolat taxikáře, to znamená, pravděpodobně zkusíme opět zatelefonovat, jestli nám to nějaký taxikář vezme. Tak, teď nám to nějak nezavolá, už nám to volá. Tak, stále nám to zatím nikdo nebere. Uvidíme. Máme doufat, že někdo z pánů taxikářů snad nebude tolik zaneprázněn, dorazí, bude nás moci odvést. Bohužel to vypadá, že asi ne. Což je trošku škoda. Tak, zkusíme tady další variantu, to znamená, zkusíme poslat tady opět zprávu. To znamená, opět pošleme zprávu, opět taxikářům. S tím, že poprosíme opět o taxi a budeme doufat, že někdo dorazí. Tak. Zprávu máme tedy odeslanou s tím, že tedy vydržíme, počkáme pro boha. Zajímavé věci se tu dějí. Mohu tedy konstatovat, že přepadení, kterou jsme se tedy nějak jako měli šanci zúčastnit, bylo opravdu dosti nestandardní. Nějak se nedovedu představit, že by něco podobného se dalo naplánovat, protože to bylo skutku opravdu velmi nestandardní situace, kdy jsme skutečně stáli na místě a z ničeho nic nám tam dojela nějaká osoba, která nás tedy řekněme přepadla. Ale nakonec nás teda nechala v pořádku jít, což samozřejmě bylo šlechetné gesto a to samozřejmě velmi oceňuji, takže jsem zvědavý, jestli podobné zkušenosti budeme mít i dále. Jestli samozřejmě díky práci tady pana taxikáře samozřejmě budeme moci říci, že i taxikáři zde mají nějakou svoji adekvátní činnost. Ku příkladu, že nás odvezou na dané místo s tím, že nás taky neoberou peníze nebo něco podobného. Bohužel v tuto chvíli tu nemáme ani jednoho policistu, což je trošku škoda. To je opravdu škoda, protože neuvidíme třeba policejní složky v akci. V tom případě zkusíme otestovat pak minimálně jednání jednotek záchranné služby, mechaniků a samozřejmě zjistit nějaké další informace. To znamená třeba k cenám vozidel a samozřejmě budeme testovat cenu samotných průkazů. Že by taxi, pravděpodobně, možná. A vypadá to, že ano, výborně. Dobrý pane šéf. Dobrý den, dobrý podvečer. Dobrý podvečer, to bude? Já vás chci poprosit do autoškoly. Dobrá. Nějakou hudbu, pane? No, pokud byste měli nějakou klasickou, tak určitě ano.
Šlo by? Nebo něco lepšího? Jo, můžete nechat, já myslím, že je to v pořádku. Dobrá. A ti předpisu nebo pohodě, no pomalu, rychle? Jo, tak to nechám samozřejmě na vás, já vám nemohu do vaší práce nějak zasahovat, takže to nechám samozřejmě na vás. Dobrá, tak pojedeme rychle, ať si užijeme. Jo, každopádně, poprosím tedy bezpečně, nerad bych byl u nějaké dopravní nehody nebo něco podobného. Pane. Jo, máte velmi zajímavé vozidlo, to. Já vím, to pro většině. Pardon, já jsem teď nerozuměl. To je pro větší skupiny, pane. Aha, tak to. Já jste spokojen s vozidlem a s vaší prací? Ale dá se. Dobrá, dobrá. Nejsem si úplně jist, co se tady úplně děje. Možná nějaký menší jakože lagy dostáváme. No, snad nic vážného. Co se dostalo? Jo, proboha, tam vypadá, že stojí asi záchranná služba. Nějaká nehoda. Jo, opravdu. Vypadá to tak. Tady vypadá na nějaké mohutné dopravní nehody, stává se to často, nebo? Ale ani ne, tady to je taková výjimka, si myslím. Dobrá. To je všechno, já vám vystavím fakturku. Jo, každopádně. Došla vám fakturka? Ukažte, já se podívám. V tuto chvíli tu teda žádnou nevidím. Tak počkejte ještě momentík. Tak, už byste ji tam měl vidět. A ano, je to tak. Tak, to bylo všechno. Tak, výborně, děkuji moc a přeji vám hezký zbytek večera. Vám taky, naschledanou. Taky, pěkný večer. Přeji na autoškolu. Děkuji, naschledanou. Naschledanou. Dobrý večer. Dobrý den. Pane bože, nevím, co se tady actually děje, ale mám úplně bruky textury. A tady to vozidlo už jsme nikde viděli. Já nevím, jestli to vidím jenom já v tuto chvíli, nebo jestli to vidí zbytek textury. A už je to lepší, výborně. Tak, už se můžeme vrátit zpátky. No, musím tady konstatovat, že samozřejmě pan taxikář byl vstřícný, v pořádku, dokonce nám nabídl nějakou hudbu, ale v tu chvíli samozřejmě já jsem ji nemohl slyšet, ale to nějak nám nevadí. Spíše cena tedy za taxi $4,500, to je dosti vysoká částka, avšak když to porovnáme s tím, že zde dostáváme vlastně $500, jako nějaké dávky, tak si myslím, že je to celkem adekvátní částka. Teď bych byl celkem rád za to, aby se nám nějak... No, už to skoro vidíme. Máme menší problém s tím, že teď se nějak nemůžeme dostat, jakože přímo do autoškoly. Nevíme, kde je tedy vchod. A už se nám to všechno vrací do normálu, v pořádku, vlastně nějaká chvilková výchylka. Ale to nevadí. Tak. Jsme tedy v místě autoškoly, to znamená, nyní si půjdeme udělat respektive řidičský průkaz. Myslím si jistě, jestli peníze musíme mít na hotovosti. Otázka, kolik stojí. Tak, teoretický test $500, což je samozřejmě v pořádku. Tak, myslím si, že ho zvládneme naprosto s přehledem. To znamená, jak se zachováme občas dopravní, cože...
občas doprava na se tam křižovatce. Nejsem si teď úplně, teď se omlouvám, ale jak je to slovenský, tak asi mi to zabere chvilku času, že jak se zachováme teda, když odbočeme doprava na světelné křižovatce a východce přes přechod, tak samozřejmě musíme zastavit. To máme počkat, dokud neprojde samozřejmě. Pak to máme, když objíždíme auto, tak samozřejmě musíme s opuštění vozovky vedlejší pruh. Já si myslím, že toto bude asi správná odpověď. Aby se mi rychle šiběl. Teď si opravdu nejsem úplně jistý. 50 ve městě samozřejmě. Vozidlo předbíhat nesmíš. Nesmíme samozřejmě zrychlovat. Pátá otázka. Když projíždíme se tou křižovatku, tak je svítí zelená. A nebo červená počas doprava, jo, hrozíš, samozřejmě ano, to je v pořádku. Na dálnici povolená rychlost 120 km, ale většina lidí jde 125, co uděláme, tak samozřejmě my pojedeme 120. Je povinný obsah alkoholu, mám tušení, že je to 6 desetin, ne, samozřejmě chci říct 0,6%, takže takto. Osmá otázka, 80 km za hodinu, když vyjíždíme do vlastně města, části, kde žijí občané, tak samozřejmě zpomalujeme. Chodec má znamení stát na přechodu, co urobíš, no, tak samozřejmě, tak v té chvíli můžeme jet dále. Po změnou jakých pruhů musíš? Jo, před změnou jízdních pruhů musíš zkontrolovat kontrola první úhel. Použij směrovky na přímé jazdně pruhu. Si myslím, že je v pořádku. Tak, výborně. To bychom tady měli. Teď jsme zvládli. Tak, tady máme ceny teda. Test respektive na motorku je 3000, kamion 5000 a obyčejný 2500. Myslím si, že si to můžeme i z účtu. Ano, dokonce můžeme i takhle z účtu, že jdeme vlastně do nějakého potenciálního mínusu. Tak, tak to se nám teda bohužel zase s těma texturami, to je takové trošku problematické občas. Teď je to tady opravdu dosti nepříjemné, protože jak nevidíme textury, tak ano, bohužel jsme ťukli, že máme jednu chybu. Ale už se nám načítají, že už je to v pořádku. Tak, pustíme chodce. Tak, nyní ta autoškola bude samozřejmě úplně standardní, si myslím jako všude. Takže tady není úplně co aktuálně řešit, ale řidičák samozřejmě potřebujeme. Tak, podíváme se samozřejmě doleva. Tak, a můžeme jet. Tak, výborně. V tuto chvíli máme tedy splněno, bohužel s těmi texturami máme nějaký problém, ale co se dá dělat? Máme tedy hotový řidičský průkaz, to znamená, že můžeme řídit vozidlo bez nějakých omezení. V tuto chvíli tedy, co se týče ceny průkazu, když to nějak zhodnotíme, ceny průkazu 2500 základní, 3000 motorky, 5000 kamiony. Myslím si, že v té chvíli je to vůči tomu, co dostáváte, docela adekvátní. Myslím si, že je to naprosto v pořádku. Co se týče samozřejmě jakožto takového taxikáře, tak cena 4500 dolarů je opravdu velká částka. Takže vůči tomu ty průkazy jsou opravdu poměrně hodně levné. Tak, nyní tedy si musíme zajít vybrat nějaké peníze a jo, teď nás tedy málem, teď jsem byl dosti neopatrný, ale v té chvíli toto bylo opravdu dosti nebezpečné, ale naštěstí nás nikdo nesrazil. Ty textury, to je opravdu docela nepříjemné, když můžu poukázat, protože nevím, kde co je, nejsem si jistý, jestli třeba přepojení by nám pomohlo.
Dokonce i když otáčím samotnou myší, tak mi to nějak tak jakože prolagovává, což tedy není moc příjemné. Nejsem si jistý, jestli tady ten obchod, když se na to tak dívám, že asi není, obchod je trošku někde jinde. Je ten obchod tady pravděpodobně, ne, on tady dokonce je, ale zdali je funkční, není funkční, tak to, dobrá. No, zkusíme dopravdy velmi rychle se odpojit a připojit. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Opět vás tady vítám, už po druhé. Myslím si, že vše je nyní v pořádku. Nejsme menší problém, ale ten byl vyřešen. To znamená, že vše by mělo jít v pořádku. Tak, my nyní budeme potřebovat důležitou věc, a to dostaneme se tedy do prodejny vozidel a budeme si tedy zkusit zakoupit nějaký automobil. Tady jsem si všiml, že je zde někde bankomat, to znamená, že vybereme si peníze a zkusíme si tedy zakoupit nějaké vozidlo, které by nám mohlo, řekněme, nějak obstát v tom, že by to bylo nějaké základní vozidlo, které si může dovolit každý občan, který se zde nově objeví. Tak, nyní jsme samozřejmě na cestě, s tím, že situace je zatím taková, že bohužel jsme vystihli asi nějaký možná nepříjemný čas, nejsem si úplně jistý, trošku ubývá i mechaniků, nikdo z policie, což je trošku nepříjemné, bohužel jsme tady v takový trošku nepříjemnější čas, ale zatím jsme si vyzkoušeli, že pan taxikář i řekněme v rozporu toho, že tu má doopravdy hodně jako potenciálních zákazníků, tak byl schopen dojet v nějakém příhodném čase. Cena, jak říkám, byla maličko vyšší, než jsem nějak tak očekával, ale budiž, dostáváme docela dobré peníze. A nyní tedy přejdeme k tomu, že budeme otestovat další věc, a to jsou vozidla. Samozřejmě nás zajímají jejich ceny a to, jaké vozidlo si můžeme vlastně zakoupit za nějakou potenciální částku. Jinak zajímavá věc je, že jako nezaměstnaný bereme $500, jakožto čistič bazénu v hodnosti nějakého rekruta bereme pouhých 400, takže v tom je trošku rozdíl, ale každopádně uvidíme. Tak. Ceny vozidel, samozřejmě zde se nám vybízí nějaké vozidlo za 5000, zde máme nějaké vozidlo za 15000, samozřejmě pravděpodobně jsou tu i dovozová vozidla jiných typů, ale zde se budeme bavit asi o dost vyšších částkách, které aktuálně samozřejmě nemáme, to znamená, že půjdeme samozřejmě do nějakého cenově dostupného vozidla, to znamená nějaké menší vozidlo by se nám hodilo. Myslím si, že by to mohlo být nějaký kupé možná, ale tady ty částky jsou o dost vyšší, to si to opravdu dovolit nemůžeme, ale v kompaktech se nám tu vybízí vozidla, tady máme za pohyb $10,000, což jsou docela příhodné částky. Zde je docela pěkné vozidlo za 12,000, to se mi docela líbí. Pak to máme docela už dražší, myslím si, že můžeme zůstat tady na tom vozidlu. Není špatné za tu cenovou kategorii, myslím si, že vypadá pěkně. Zmatové vozidlo bychom si mohli zakoupit. Tak, musíme u sebe mít peníze, dobrá. Znamená, že musíme k nějakému bankomatu nejlépe. Tak, vážení milí diváci, nacházíme se aktuálně v prodejně vozidel. A jdeme si tady zakoupit naše vozidlo, které jsme si tady vybrali za $12,000, což si myslím, že je docela pěkná částka za dosti solidní vozidlo. Tuším, že se nacházelo v kupé, měli pravda, tak nenacházelo. A tady je, není to ono, to bylo v kompaktech, je to tak, za $12,000, pěkné vozidlo, tak. Máme tedy nějaké vozidlo se $12,000, což není vůbec špatné, to jsme si mohli dovolit doopravdy úplně od začátku, bez nějakých problémů. Ta nás ní zajímá naše práce. My jsme si zvolili čističe bazénu, to znamená pravděpodobně musíme nyní nalézt, jsou tu nějaké zajímavé ikony, želvy v prodeji dokonce, zajímavé, kokain,
nějaký sběr tady. Ty vaše auto. Prosím pane? Čo? Pardon, vy jste na mě mluvil? No. Mohu vám nějak být nápomocen? No, že či to je vaše auto. Ano, je to moje vozidlo, proč vás to zajímá? Nic, on tak se pýtám. A to v čem sedíte je vaše vozidlo? No. Ale nic, já jsem se vám chcel pýtať, tak šťastnou cestu. Vám také. Tak, nyní jsme tady byli dotázaní, jestli jsme vozidlo asi pravděpodobně neodcizili, ale neodcizili, takže tak. No, důležitější věc, kde je teda naše práce. My potřebujeme najít naši práci, to znamená čistič bazénu. Vůbec si nedokážu představit, kde aktuální práce se může nacházet. To znamená, těžko říci, jestli je tu někde ve městě nějaká ikonka. Ty ikony tady jde opravdu obrovské množství. Tady nějaká perly balení, dokonce nějaké perly tu jsou. Prodej ryb je tu opět. Je to hodně chaotické tedy, sběr želev tady. Se na tady nachází i nějaký šerifové sběr pomerančů je tu. Takže možná tím si taky můžete nějak přivydělávat, pokud samozřejmě byste neměli dostatečné peníze. Prodej perel tady. To zní opravdu velmi zajímavě, prodej perel, tady máme nějakou ikonu zvířete dokonce, tady máme dokonce i lov. Takže i ve vězení samotném je, jestli vidím správně, jak je tam obchod. Tady máme opravdu, je tady opravdu obrovské množství ikon. Tady něco je na ostrově. Nějak si nedokážu představit, kde se naše práce tady nachází. Tady máme tedy truck, dokonce je tam i nightclub. No, tak tohle je opravdu velmi zapeklité. Guns license. No, najít naši práci, no, to bude hodně zajímavé. Čistíme tedy bazény, to znamená, mělo by to mít asi něco možná společného s tím. A tady jsme něco našli. Čistič bazénu, šatna. Výborně. Tak, nalezli jsme. A můžeme tady vyrazit. Tak, dámy a pánové, jsme aktuálně tedy pravděpodobně na pozici, kde bychom měli mít naše zaměstnání. To znamená, mělo by se jednat o čističe bazénu. Jsem si jistý, jestli jsme ve správné hale, jestli jsme na správném místě, ale můžeme to samozřejmě nějakým způsobem prohledat. A místo jsme nalezli, bylo to tady opravdu hodně v zadní části. To znamená, vezmeme si naši uniformu. Jako čistič bazén vypadáme opravdu velmi zajímavě, na takovýto styl oblekání nejsem zvyklý, ale dobře. A musíme být ve služebním voze. Dobrá, takže potřebujeme náš služební vůz, který právě po mně si vezme asi zde. Tak, to znamená, vezme nějakou zakázku. Já jsem si teď úplně jistý, jak to mám udělat, že tam máme tu tabulku, ale už nám to hodilo nějakou práci. Takže vyrazíme tady se podívat, co obnáší práce čističe bazénů. Tak, vážení milí diváci, aktuálně už jsme tady dorazili na místo. Půjdeme tedy se podívat na vykonání činnosti, to znamená čističe bazénů. Věci sebou snad máme všechny potřebné. Je to trošku takové jakože zvláštní teď, protože samozřejmě nyní v tuto chvíli tu je zima, to znamená, že čistění bazénu je takové trošku zvláštní, ale
v té chvíli jsem s tím nějak tak nepočítal. Tak začneme tedy, vyčistíme bazén, pade po nějaké povrchové úpravy. A samozřejmě otázka, která nás bude zajímat, je, kolik za to dostaneme. Protože samozřejmě je toho dost, co potřebujeme si tak třeba koupit ze začátku nebo tak. A i taková pokuta může být opravdu vysoká částka, takže jsem opravdu zvědav, kolik dostaneme z takovéto práce. Jinak samotný úklid netrval nějak dlouho, bylo to docela rychlé, takže je to asi spíše o té dojezdové vzdálenosti, než že by ta daná činnost trvala nějak dlouho. Další místo, kam máme jet, je teda poměrně delší nějaký kus cesty, ale po cestě se nám tam nachází obchod, který bychom tady využili a podívali se, co je zde k prodeji. Tak, dámy a pánové, opět jsme teda u dalšího bazénu, tentokrát bazén je naplněn vodou, což tady je vlastně příjemné, ale hold naše práce, musí říct teda, že v zimních podmínkách čistí bazén. Asi by bylo příště vhodnější možná ze strany, řekněme, pana majitele, aby bazén nechal vypustit, protože čistit bazén v zimě a ještě pod vodou, je pravda, že samozřejmě je to naše práce, ale je to docela nepříjemné, takže se rychle se samozřejmě přesuneme do auta a zapneme si topení na 100%, protože trošku jsme promrzlí z toho. Tak, nejsem si jistý, kolik tedy daných míst musíme projet, aby jsme dostali nějaké peníze. Otázka je tedy pořád, kolik tedy dostaneme. Jedeme tedy k třetímu bazénu a uvidíme, jestli to bude poslední, anebo ne. Tak, dámy a pánové, jdeme k třetímu bazénu tedy. Já koukám, že může dokonce ten bazén vyčistit takto. Nemusíme vcházet tedy do jeho prostor, vyčistíme tedy pouze jeho kulí. Tak, další bazén máme dopravdy kousek, jedná se o 2-3 domy, takže to bude hned kousek, doufáme, že už se bude jednat třeba o poslední kus a budeme mít tu možnost už dostat nějaké peníze, zatím jsme nedostali ještě nic, tohle byl tedy třetí bazén, který jsme vyčistili, zatím tady žádné peníze. Tak, máme tu další bazén s tím, že je trošku tedy a už problematické bylo, aby jsme mohli ho vyčistit tak, aby jsme nemuseli vstupovat do prostoru samotného bazénu. Vážení a milí diváci, já vás tady opět zdravím a konkrétně tedy jsme na odtahovém parkovišti a to z toho důvodu, že bohužel došlo k tomu, že nám bylo odtaženo vozidlo, že jsme se od něj zbytečně moc asi vzdálili, s tím, že máme tu menší problém v tom, že již jsem jednou šel si vlastně vybrat vozidlo, ale bohužel $1000 mi to vzalo a žádné vozidlo mi to nevydalo, takže budeme to vyzkoušet znova, budeme doufat, že tentokrát skutečně vozidlo dostaneme. Tak, $1000 máme pryč a vozidlo tu opět není. To znamená, že opět jsme zaplatili $1000 a naše vozidlo se tu nenachází. Takže pravděpodobně zkusíme vypsat tedy report, že vozidlo nám tedy bylo odtaženo, že jsme zaplatili už dvakrát $1000 a žádné vozidlo jsme nedostali.
Nejsem si doopravdy jist, zdali se tedy příslušným orgánům něco odeslalo, ale my jsme svou činnost takže splnili v tom, že jsme to asi tedy nějak reportovali, když ten komand tady úplně nevidím, ale tak co se dá dělat, no. Situace je tedy pro nás taková, že naše vozidlo tedy tady jaksi není, což je tedy doopravdy problém, protože zaplatili jsme $2000 vozidlo nikde, co se týče naší práce, který jsme tady zastávali, zkoušeli jsme vlastně čističe bazénu. No, řekněme, že za tu činnost jsme vyčistili asi 10 bazénů a dostali jsme asi po $50 za jeden bazén, což je tedy naprosto minimální částka. Opravdu bych se nebál zmínit až směšná částka, takže vůbec se nám to nevyplatilo, dokonce jsem musel zakupovat kanistr, takže vlastně veškerý zisk šel na kanistr s benzínem, takže v tuto chvíli vlastně nemáme vůbec žádný výdělek. V tom případě zkusíme vlastně jinou práci a ověříme si, zda je tedy vůbec možné si na určité věci vydělat, protože věci jsou tu doopravdy drahé. Zajedeme se podívat ještě pro jistotu do obchodu, aby jsme se podívali, jaký tam mají ceny, jaké jsou zde ceny. No a každopádně půjdeme pak vyzkoušet zbytek složek. To znamená, že v tuto chvíli bych asi pravděpodobně rád vyzkoušel nějakou garáž, což tedy nevím, kde je nějaká, řekněme, nejbližší garáž, aby se nemusel jezdit tak daleko, což tato bude asi nejblíže. Takže pojedeme prvně na tuto garáž, zjistit, zda-li tedy bude možné nějakým způsobem to vozidlo si vzít z té garáže, protože na otahovce, jak jsem řekl, jak jsme mohli vidět, tak zaplatil jsem $2000 a bohužel žádné vozidlo jsme nedostali. Tak, výborně. Aktuálně jsme tedy dojeli na garáž a půjdeme tedy vyzkoušet si vybrat vozidlo, zdali to vozidlo tady máme. Pokud ho tady mít nebudeme, tak samozřejmě budeme nuceni si opět vzít to firemní vozidlo a jít vyzkoušet tedy další nějaké složky, které tu jsou. Tak, naše vozidlo tady je, to je na tom to nejzvláštnější. My tady teda máme naše vozidlo. Což tedy nedokážu nějak pochopit. Máme nějaký asi problém s tím. Vozidlo už bylo zaparkováno. Zajímavé. Asi dost pravděpodobně tam byl nějaký bug nebo něco podobného. Dokážu si nějak vysvětlit, co se vlastně stalo. Tak, koukám, že někdo další zde s občanem má pravděpodobně problém s parkováním vozidla. Já schválně toto zkusím jakože despawnout, zda-li to půjde. Tak, teď to nejde, dobrá, v tom případě vozidlo necháme tady a vozidlo se nějakým způsobem despawnem po nějakých chvíli, no. Dobrá tedy, takže si zajdeme pro naše vozidlo a zkusíme tedy vyzkoušet, použije tu stále není žádná policejní složka, ale zkusíme vyzkoušet někoho z mechaniků, to znamená vezmeme naše vozidlo, uděláme na něm nějakou drobnou škodu, nějakou nehodu menší, a respektive otestujeme, že jakým způsobem nám tu pracují pánové mechanici. Tak, najdeme nějakou nejbližší dílny, když to bude asi pak jedno a spíše prvně vozidlo
nějakým si způsobem lehce teda poškodíme. S tím, že samozřejmě budeme se to snažit udělat nějaké jenom mírně. V takovém stavu, jako kdyby došlo k nějakému menšímu střetu vozidla. To znamená, že právě po mně třeba nějaký takový jakože střet s lampou. Kde nám ale teda nepřišli jsme úplně o světlo. Že možná nějaký menší ťukanec, kdyby jsme měli. S nějakým vozidlem. Nebo možná kolize jaké s nějakým... pořád nic, nepřišli jsme o světlo, tak... Není tak, to jsme přišli o světlo. Dopravě chceme jenom vyloženě pro účely zkoušky poškodit to vozidlo, což se nám teda zatím jakože úplně nedaří. Světla jsou tam stále, takže zkusíme vozidlo poškodit trošku jináčím způsobem. Možná v této chvíli, že by nám vypadlo. Tak, máme rozbité světlo. Takže s tím rozbitým světlem zajedeme tady k někomu z mechaniků a pojďme se podívat tady, co nám s vozidlem udělá. To znamená, viděli jsme tady obrovské reklamy na dílnu tady modré, myslím, že to je právě Benis, takže se tam zajedeme podívat a nechat si vozidlo opravit. Tak, dorazili jsme do dílny a půjdeme se podívat tady, jestli v dílně mají prostor na to, aby nám opravili vozidlo. Jo, tak já se tady počkám, jestli to nejme. Dobrý den, mohu se zeptat. Dobrý den. Vy tady pracujete? Ano. Jo, já jsem tady s vozidlem a mám menší problém, mám rozbité světlo, tak... Tak máme tu teraz celkom radu. Tak budete muset počkat. Jo, každopádně, dobrá. Zdravím. Tak ještě něco? Ty by mě to opravdu velmi zajímalo, zda nějaký mechanik P... Řekněme něco airpit, to znamená, zdali bude nějak zkoušet ty skla měnit, instalovat motor nebo podobně, nebo jestli jen tak zmáčkne mezerník a voží motor a řekne 200 tisíc a schánou. Ok, tak pojďte sem dělat, já vám hodím fakturku. Tak, pravděpodobně v tuto chvíli, podle toho, co to vypadá, tak jsme druzí na řadě, řekněme, v čekání, takže bohužel musíme nějakou chvíli počkat. Tak, pravděpodobně nikdo z mechaniků nic nevím, kdo je další. Nevím, já jsem tady... Však to já vím, že já budu muset s Frank. Tak jdete pane nebo mám jít? Jo, každopádně. Koho je ta Dacia? Dacia? Vytuněnu. Já už nenechal jsem kluku svýho všetko. Co to bude? No, potřeboval bych opravit to světlo, protože nějaký neohleduplný občan mě vjel do křižovatky a poškodil mi vozidlo. Tak já se na to pozrám. Jsem ve víc jak 500 000, tak mě jebne. Kolik? No tak to ještě beru. Jo. To už bude fakt všechno. A tak RP to, takže to vypadá, že je to v pořádku tady. I když nevím, co tam asi přijel s tím Brabusem, nevím kvůli čemu. Určitě, pěte se. Pojďte sem, 10 tisíc za tu opravu. Čekajte. Cože? 10 tisíc pro boha. No, toliko stojí každá oprava. Za jedno světlo? Ano. U vozidla, které stalo 12 000 dolarů, jste se přehledal, pane?
No bohužel, tak to toľko. No jak můžete účtovat u vozidla, které stalo 12 000 celé jenom za pouhé světlo 10 000 dolarů? No, to přece nedává smysl. No vy jste přišel do servisu, kterém to toľko stojí. To platíte za, za výkonanou práci? No já platím za daný díl, který je to namontován za danou práci, což musí být samozřejmě adekvátní vůči ceně vozidla. No, což cena 10 000 dolarů určitě není. No tak já nepracujem na lacnějších vozidlách za nižší. No tak to jsem měl říct, ale to je vaše chyba. Tak jako 10 000 nie je veľa, no já vám nebudu prostě platit 10 000, podívejte se, já jsem tady služebně a toto vozidlo mám jakože zakoupeno, takže dal jsem za ně 12 000, takže každopádně nebudu platit za opravdu 10 000 dolarů. No tak to mi je luto a to budem potom muset řešit jinou cestou. No tak v tom případě to světlo odmontujte a já si to pojedu opravit někam jinam, když 10 000 dolarů doopravdy to je neadekvátní částka. Dobré, odjďte, já to zaplatím ze svojich, bože. No dobrá, jak si přejete? No. Upravený to nemáme. No. Vážení a milí diváci, co si budeme povídat? 10 000 dolarů? Oprava vozidla za 12 000? A ani reálně to světlo nemáme opravené? No. Řekněme, je to maličku diskutabilní, pokud se o tom chceme bavit, tak 12 000 stojí vozidlo, 10 000 má, si pán chtěl říct, o jedno světlo a k tomu ještě nám to ani neopravil. Což teda jako je asi jako dosti diskutabilní se bavit o tom, zdali dvě mí a jedno dů jakože je dostatečný, ale dobře. 10 000 dolarů, ok. Dobrá tedy, tak tohle bychom měli teda k recenzi nebo zkoušce tedy respektive ze strany mechaniků. No, to znamená, taxikáře jsme viděli, to máme v pořádku, viděli jsme tady mechaniky, teď další, co bychom rádi viděli, by byly samozřejmě policejní složky nebo zdravotníci. Vzhledem k tomu, že zdravotníků je více, to zkusíme zdravotníky, to znamená, viděl bych to na nějaký, řekněme, úraz, který by se nám někde mohl stát, to znamená, pravděpodobně bychom mohli mít třeba srážku, řekněme, s vozidlem, které nás mohou někde srazit a mohli bychom teda zavolat zdravotníka. Potřeba by se možná nějaké auto nebo něco podobného, kdyby nám tady jelo. Tady to vypadá na to, že bychom si možná mohli trošku blížit. To už je jako docela výška. Aha. Nejsem si nějak s tím, jak přivodit tady, jakože pan Ovčáček je dosti odolná osoba. Ne, tak, dámy a pánové, jenom chci zase upozornit, že se jedná pouze o ilustrační, že pouze jsem chtěl přivodit nějaké zranění, což teda postava byla dosti odolná, tak jsem zkusil větší skok a v tuto chvíli teda jsme se trošku rozmáznuli. Takže uvidíme, jestli dojede tady sanitka, popřípadě pokud nás to respawne v nemocnici, tak samozřejmě budeme adekvátně RPG zranění,
To znamená situaci, že jsme bezvědomí. Tak, dámy a pánové, v tuto chvíli jsme v momentě toho, že bychom potenciálně se mohli respawnout, což respawn stojí $3000, takže můžeme opět dát gas signál, takže budeme doufat, že tady někdo dorazí s tím, že doopravdy respawn jako takový $3000, to je velmi zajímavé, co se týče těch částek, jako musím poznamenat, že ta ekonomika je hodně přebustěná a ty částky jsou doopravdy až nesmyslný za určitý věci, protože chleba $700, voda $400 a tak podobné věci, to je hodně, hodně neadekvátní, jako a samotný respawn tady $3000, zvláštní, velmi zvláštní. No, necháme se samozřejmě překvapit, zdali pro nás někdo dojede. A nebo ne. Dámy a pánové, opět se hlásím do svých expozic toho, že tady stále ležíme. S tím, že už jsem jednou dojel sanitka a z místa odjela, protože nás asi nemohli najít, nebo si to nějak nedovedu vysvětlit. V tuto chvíli tu stále ležíme, někdo dojel, takže nejsem si jist, kdo to je. Jsou to zdravotníci asi, zda nás tady najdou, uvidíme, necháme se překvapit. Tak, pan doktor respektive kolem nás prošel, viděl nás tady ležet a pravděpodobně z místa odjel. To znamená, že tu vykrvácíme i přesto, že doktor věděl, že tu ležíme. Prošel kolem nás a asi ho nějak nezajímalo, že tu ležíme nebo že by. Nakonec sanitka 1 minuta a 15 vteřin. Tak, běží nám poslední 1 minuta. Asi právě po mně jsme byli nějakým způsobem staknutí nebo něco podobného. Tak, no, zdravotníci tam nakonec tady dojeli, avšak vůbec nás tam teda nebyli schopni nějak tedy najít, nebo nějak odsaď dostat, nebo nevím, jakýmkoliv způsobem s námi nějak něco udělat, protože nevím, jestli jsme byli nějak staknutí, když jsem použil ten stak několikrát, tak to tedy nepomohlo. Takže přemýšlím nad tím, že bychom pravděpodobně teda zkusili nějak znova a někde na nějakým teda normálnějším místě. Jsem rád, řekněme, že nás tady na ulici někdo napadl a pravděpodobně. Prosím vás, co to? Prosím vás, teď to přestaňte. Prosím vás, já nechci žádné násilí, to je neadekvátní, takhle přestaňte s tím. Prosím vás, já se vzdávám, já tady nemám žádné peníze, to nedělejte.
No určitě se můžeme nějak dohodnout, to je v pořádku, ale nechte mě jít, podívejte, já půjdu pryč. Tak, uvidíme, zdali na druhý pokus k nám dojede tady EMS. A, už tady máme pana zdravotníka. Jdi na vysílačku. Já si to volám. Ako to, ještě něco, jak to povedať. Na vysílačku, že jsme řekli, že už jako, že jsem kajdem, takže jsme to očekali. Na vysílačku, dík. Sedni rovní, že jedno. Dej tam. Zatím jsme tam nedostali nějakou další otázku, zatím se ptal na TEP, uvidíme, jak bude pokračovat dál. A už. Je zajímavé, že jsem dojel jako další dva zdravotníci a místo, aby jako pomohli nějak nebo tohleto, tak jeli pryč, ale můžeme být rádi, že už máme zdravotníka, takže konečně můžeme vidět i tuhle složku zde pracovat, takým způsobem to bude fungovat, zatím bez nějakých větších problémů, úplně v pohodě. A je nějaká střelba u nemocnice. Je se teď teda ale velmi zajímavě nějak stakla kamera. Posrala sitka. No. To je nějaký OC, tu vedu chatu, ale tak v pohodě, dobré. No. Dal by se spekulovat samozřejmě, jak jsem se tam s těma nosítkama vešel. Pane, jste přivědomý? Tak je otázka, jak bys nesl nosítka v jednom člověkovi. Takhle jo. No, tohle už takový jakože. Tady se musím přiznat, že jsem dlouho nebyl v téhle nemocnici. Pane, jste přivědomý, počujete vás? Haló. Tak
Tak, uvidíme, jak se s tím poradí. My máme aktuálně takovou, řekněme, zranění toho rázu, že máme zlomenou pravou ruku při pádu, který jsme utrpěli teda, a mnohočetná teda zranění v oblasti obličeje, řekněme nějaké krvavé, nějaké předměty, řekněme, se tam dostaly, to znamená nějaké kamínky, něco podobného. What the fuck? Tak zatím nic teda jako kontrové zranění, tak to už jednou dělal, ne? Mám pušení, tak si nejsem jistý, co hledá. Víš co, jako dokud on nepoužije nějaký rengen nebo něco, tak já mu to nemůžu říct jako na 100%, to znamená, já mu říkám, že mám pravděpodobně zlomenou, že jo, pravou ruku, s tím, že nevím, nejsem specialista jako lékař, tak nejsem si jistý, ale když máš asi zlomeninu, tak no, těžko říct, když ta osoba je bezvědomí, jestli bys to dokázal, jestli to není nějaká štěpná zlomenina, při které došlo, že ta kost vylezla z ruky. Tlukot srdce. Nebudeme tady řešit nějakou úplně komplexní zranění, budeme pouze používat teda, řekněme, úplně jednoduchý, to znamená fakt nějaký povrchový krvácení, nějaký předměty v ráně a zlomenina, která, řekněme, nevím, jestli budeme, no nebude to nějaká štěpná, bude to nějaká obyčejná, že pravděpodobně by měla stačit asi sádra, no uvidíme. No, jako nechci tohle, ale pokud kontroluješ puls, jakož to tep už i předtím, tak teď ho kontroloval, že ho znova, teď kontroloval dýchání, což teda pokud máš puls, tak asi dýcháš, že jo. Takže uvidíme. A rovnou bychom s tím mohli navázat, už tu máme dva policisty, takže normálně bychom pak mohli na stanici. Co s tím. Je trošku nepříjemný teda ten chat, jakože ten hráč, nevím, co to má jakože být, jestli je to nějaký jakože OC, jakože globální, tak je to celkem nepříjemný, jak ty zprávy tam fakt jakože jedou, jo, ty lidi se tam strašně moc baví o tom globálního OC chatu, což asi u no, jakože non-vel serveru je, řekněme, častý, ale Je to, řekněme, takový nepříjemný v té chvíli. A hlavně, když to dů, má stejnou barvu jako to. Takže je pěkný, že míčko je vidět oranžově. To je super. Tak, co pak nám dělá? Bere vás a potřebné věci na ošetření. Jasně, dobře. OK, o vás, no, tak. Dobře, jasný. To je v pohodě.
dezinfikuje, ošetřuje, že jo, krvácející rány na hlavě. Spíš mě zajímá, co bude dělat s tou rukou. No, ono to dučko jde vidět taky nad ním, tak to je taky v pohodě, no. Přitláčá pánovi gázu na rány a zastaví krvácení. Dobře. Nebude mu to nějak extra komplikovat. Jak si nejsem myslit, co znamená uprostřed takový ten z GTA Online, ten XP level. Vůbec nevím, k čemu to tady je teda. Jakože ty zranění na té hlavě, to je řekněme takové to minimální, to je v pohodě, ale co bude dělat s tou rukou? Ok, jak to preventivně rovnou už je. Když na obličeji, když jsou to malé ranky, tak chudák pan Ovčáček bude trošku zízvený. Obvazuje hlavu, tyhle. Mám turban. No, co ta ruka? To je střelba tady na ulicích. Pravá Amerika. Tak co, pane, co ta ruka? Hlavu jste vydezinfikoval, očistil, zašil, pak ještě tyhle, i ty zašité rány jste ovázal celou hlavu, což teda nevím k čemu, když už je to vydezinfikované a zastavené krvácení, tak... S nějaký preventivní turbán jsme dostali. Co ta ruka schválně, co s tím? Injekce proti bolesti, jsem bezvědomý. Nevím, jak mi to pomůže, že jo, když jsem bezvědomý, to bolest jako necítím. Natahuje pánově rukav. Aha. Hledá žíly. Jakože tady tohle postup jako to je v pohodě, jo, jako to je celkem super, jen jsem zvědavej na tu ruku, jo, co s tím udělá, jestli on, jako víš co, ví, že mám pravděpodobně zlomenou ruku, to znamená, že jestli použije rentgen, popřípadě jestli to začne nějak operovat, bude. Tři injekce, tak to je docela sada. To docela dostáváme. Koukám, že tady občas teda problém s bugem. Vidí teda, že se bugu a předtím mě zdravotníci nebyli schopni nějak najít z toho důvodu, že jsem byl teda nějak zabugovaný nebo staklej, nebo když jsem si jistý, co se vlastně stalo v té chvíli.
Kámo, pane, stojte. Slyšíte mě, pane? Haló? Proč mě budí, když má zlomenou ruku? Kontroluje to srdce. No, uvidíme, co udělá dál. Jestli se mě pokusí znova probudit, tak se jakože probudím a takže trošku mu se hraje scénu s tím, že se prostě probudím a mám zlomenou ruku, takže to musí skurveně bolet. Co je přičem by se bolet, ale to je ta ruka. Mu hodíme hint na tu ruku, jakože, kdyby nebyl špatný to, jakože. Myslím, že je trošku zmatený, že neví, co se děje. Opa, nalehnout. Aha. Okay. Na břicho takového kapra jsme tady hodili pěkně. No, výborně. Hustý. Posila z nebes. Ženská nebo chlap? Těžko poznat, ale to by asi ženská, ne? Dobrý, co to robíte? Dobrý den. Dobrý. Já se omlouvám, já už odcházím. Ještě raz? Že už odcházím, já jsem šla jenom na kontrolu. Tak, teď už je to zlomená pravá ruka. Tak co s tím? Uřízneme a je to. Ty vado, dokonce mě i svliknul, bacha na to. Hej, jakože takto, jako do téhle chvíle, jako doktor, úplně super, jako celkem nečekaný, podle ty prvotní situace jsem to netypoval, ale musí. Že řeší to v oblečení a tohle to jako takový celkem drobnosti. Lepit si pásku, ty vole, to jsme kubercovkou zafixuje a... Ty varo, počkej, to bude faktura. No jo, dostane fakturu.
Tyve, to bude sazba. Tak, stále zatím jakože nevím, co ty čerpí, ale pil o vás hrpící páskou. Haló, pane, počujete? Haló. Počkej, teď mám tu sádru, počkej, co? Počujete, pane? Haló, pane, počujete? Probá, co se děje? Kde je to sám? Co se děje? A to je bolest. Pane, komunikujte. No, bolí mě pravá ruka. A proboha. Pro, já jsem vám ošetřil a dal jsem vám erekciu proti bolesti. Takže vás bolet asi nemusí. No, cítím, že mě bolí stále, pane doktore, nebo nevím, kdo jste. Doktor, já mám na léky proti bolesti. Pane, jste v pohodě? Bolí vás hlava nebo něco? No, jako trošku cítím bolest. Na pravý části lebky, nevím, co se stalo, proba, jak jsem se tady vzal. No, našli jsme vás na ulici zraněného a nevím, co se stalo a tak jsme vás to ošetřil. Aha, tak to, no tak, já nevím, já jsem šel po ulici a najednou tam vyběhl nějaký pán, nějaký černoch a už nevím. Aha. A můžete se zotavit z toho, co se stalo, tak bylo vás ještě něco, můžete stanout, alebo? Jo, určitě, každopádně, ale ta ruka, jestli byste mi nemohl dát nějaký prášek nebo něco do... Ano, samozřejmě, chci vám předpísat léky, ale tak pýtám se, či můžete stanout, alebo něco, alebo chcete si ještě poležat? Ne, každopádně, já myslím, že to určitě nějakým způsobem zvládnu. Tak dobře, tak pojďte. Já jsem vám to dal do sádry a teraz mám tam léky proti bolesti. Jo, dobře, děkuji. Proti jsem. Budete muset právě po mně odemčit dveře, nějak nedokáží projít. O, děkuji. Jsou dopnuté. Jo, dobrý, tak pojďte. Tak je to číslo hlava, jste v pohodě? No, myslím, že se cítím nějak v pořádku, se dá říct, no. Ok, tak počkejte, to se postavte. No, podpíšu nějaký léky. Cože, what the fuck, ty porty, hon. Hezký den, madam. Máte. No, děkuji. No, určitě si to má odechnit, já tak... Ježiš. No, patrně. No, můžete jíst. Dobrá, tak moc děkuji a přeji hezký den. Dobrá. Tak fakt garda, ty vole. Ty vole, dobrý sklad aut. Ani žádnou fakturu jsem nedostal, zvláštní. No, tak to. Co jsme teda stihli, na co jsme se teda podívali, viděli jsme teda taxikáře, jsou v pohodě, mechanici, tam teda jako úplně nechápu, co se tam dělo, tam jakože ty ceny jsou úplně totálně mimo a to, kteří jsou v pohodě, ty by se mohli zkusit policii s tím, že by jsme mohli vzít auto a jet rychle s tím, že nás budou muset zastavit a asi nás budou muset zadržet. S tím, že by se jednalo o to, že bychom se ta pokusili nějak vymluvit na to, že jsme jeli na
jakési, řekněme, nějaké jednání, že jsme zde jako vládou, jako tiskový mluvčí a tím pádem v té chvíli, že jsme prostě potřebovali někam jet, takže uvidíme. Policejní auto tady je nějaké, takže už bychom potřebovali jenom auto. Tak, dámy a páni, aktuálně máme auto, jsme vybavení, takže nyní provedeme nějaký rychlejší průjezd městem, s tím, že se chvilku necháme, řekněme chvíli necháme za námi jet auto a pravděpodobně se zkusíme nechat nějakým způsobem i zadržet, aby jsme viděli, jak řekněme pracuje policie tady. To by byla teda nějaká poslední důležitá věc, kterou bychom chtěli vidět. Samozřejmě, kdyby to byl právník, což se o tom teď diskutuje tady na Twitteru, tak by bylo pěkné, kdyby nám ho samozřejmě zavolali a mohl proběhnout celý ten proces a viděli jsme, jak to tady funguje. Takže víme, kde nějak se pohybují samozřejmě policie, tak samozřejmě zase říkám, je to pouze pro účely hodnocení, takže nejedná se o žádný co-baiting, jedná se o to, že chci pro video ukázat, že po případě, jestli ta policie tady splňuje to, co má, nebo samozřejmě, jestli je tam něco, co úplně není tak OK. Ty Google textury jsou celkem nepříjemný. Nic? On se po mně nerozjel. Když jsem měl stovkou. Ale no tak. Zase ne, hej, tak... Cože? 4000 to automaticky dává fakturu? What the fuck? To je jako nějaká autokamera na křižovatce. Aha, OK. No, to je tě polízej, to vypadá, že jich je tady solidní hromada teda. To je to, co mají za naspíděný auta, tyjo. Tak to tam moje popelnice učiním, to je jako jiný pojeb, no. Mě prostě všichni stojí úplně na jednom místě. Se potřeba by nějaká hlídka vyjela do města. Nemá jen vyjela ta krabice, tyjo, ta tady jezdí. Já nevím, mně přijde, že jdu strašně rychle, jako jdu 80-90, ten policajt se tak jako na mě dívá, jako má to v pohodě. Dobrý den, pane. Dobrý den, pane. Vy jste volal mechanika, jo? Máte problém s autem? No, vyžil jsem do křižovatky a nějaký pán mi tam vyjel, takže jsem se s ním střetl. Jo. Tak to bude asi potřeba vzít na to, na základnu. A když tak, a půjdeme se na to tím pádem. Určitě, každopádně. OK. Pane policisto, to podejte jenom trochu na kraj, prosím. Máme zápit teďka, to je auto. Cože, what the fuck? Crash. Jebe, mě to spadne.
Pane bože, OMG. Konekti, pane bože. Jak mi to může padnout, ještě když na mě promluví Polda, to je Polda něco chce a najednou já zmizím, no tak to musí vypadat hodně výrtno, jako. Ještě v tom, jakože autě, který je jako úplně jako divný, no, jako NPC, no. Bože, napoj mě, dělej. Jesus, no to je pěkný. Honem, napoj mě už. Dlouho to trvá. Fůj, to nestihl mezi tím naložit. A odjet mi, to prdele. Ne, on mi s tím už ujel. To snad ne. Kam s tím jel? Kdyby semka. Dobrý večer, dámy a pánové. Naposledy se tu shledáváme, respektive na serveru Royal Empire, kde jsme teda strávili první hodnocení tohle, řekněme, této RP série, kde budeme vlastně hodnotit RP servery s tím, že máme za sebou teda první hodnocení s tím, že bohužel i přes téměř hodinovou snahu překračování povolené rychlosti ve městě i na rychlost nějakých 120 až 160 km za hodinu i přitom, když jsme asi pětkrát projeli kolem policejního auta, které tam stalo a jasně nás vidělo, tak se po nás bohužel nerozjelo, takže nebyla možnost, jak s nimi navázat v rámci nějakého normálního logického lorume postavy nějakou normální, řekněme, situaci, kdyby nás za něco pokutovali nebo tak, protože doopravdy jim bylo celkem jedno, jestli jedeme na červenou, jestli jedeme rychle nebo tak. Takže bohužel k tomu se, když to tak jako mám nějak zhrnout, tak se musím vyjádřit trošku víc záporně, s tím, že negativně, když to vezme nějaký kladia zápory, určitě jakožto ten, který nás unese úplně na začátku, tak to je určitě velký klad pro něj, protože ten hráč vystupoval úplně v pohodě. Na to, že se jedná o non-vil server, tak nás v žádném případě nějak nekosnul, ani potom nějak nezabil, nedal nám PKčko, neokradl nás vůbec a ještě nás dokonce někam odvezl pryč, takže jako z jeho strany to bylo pěkně udělaný, jakože RP, co se týče následujícího, to znamená taxikáře, tak ten byl taky v pohodě. Jediný co, tak částka, kterou jsme vlastně platili, to znamená $4,500 za odvezení z úřadu k autoškole, to je hodně velká částka, 4,500 za taxík, takže ty částky to za ten taxík jsou to opravdu hodně přemrštěný a jako určitě se nedivím tomu, že ten taxík nikdo nevyužívá. Další teda, co jsme měli možnost vyzkoušet, tak byly tedy samotné doklady, které jsme si teda jakožto v autoškole, to znamená ceny jakožto normálního řidičáku 2,500, motorka 3,000, kamion 5,000, tak když si to vezmeme, tak ty částky jsou vůči zbytku doopravdy hodně malý nebo naprosto přijatelný, protože když tě taxík stojí $4,500 a samotný vlastně řidičák tě stojí 2,500, což je vlastně polovina, tak to je doopravdy docela jako za mě usměvný, takový trošku jako nevybalancovaný, že jak může být taxík, který tě veze pár metrů dražší doopravdy než vlastně samotný řidičák, ale tak to k těm dokladům. Takže cena dokladů, ty vypadaly v pořádku, to bylo úplně v pohodě. Samotná jízda úplně stejná jako kdekoliv jinde na všech serverech. Pak jsme teda přešli do toho, že jsme si trošku poškodili auto, jeli jsme za mechanikem si ho nechat opravit. Vzhledem k tomu, že nejaktivnější byl Benis, tak jsme tam teda jeli s tím, že bohužel teda
bohužel pro nějaký delší RP nebo tak, tak vlastně pan mechanik k tomu přistoupil jednou už je tak, že jakože jenom vyměnil světlo, což asi se dá říct, že je v pohodě. A pak po nás chtěl teda 10 000 dolarů, což teda samozřejmě byla naprosto neadekvátní částka 10 000 dolarů na autě, které stojí 12 000, nějakým argumentem, že opravu vozidla jenom o 10 000 nebo něco podobného, tak to mně přijde jako naprostá blbost a to mně přijde opravdu hodně divný, takže aspoň že tak po nás si prach nějak nevynucoval nebo tak, ale nevypadalo, že úplně extra spokojený, když jsme s ním, že to nechceme platit a tak dále. Reálně jako chtěl po nás 10 000, auto nám ani neopravil, takže zase na druhou stranu si myslím, že to nebylo nějak jakože adekvátní na místě chtít těch 10 000, no. Takže u mechaniků spíš negativně, spíš dost negativně hodnocený kvůli tomuhle tomu, ale to je jedno. Ale tak pak jsme tam měli druhý moment, bohužel ta hra mě spadla zrovna v takový docela zajímavý moment, kdy mě vlastně mechanik jinačí otahoval auto a zároveň ke mně přišel policista, ale bohužel mě hra v té chvíli spadla, což teda spadla dopravy v nejhorší moment, ale i tak jsme se snažili upoutat pozornost, řekněme policie, tam to nevyšlo, těžko říct, jak by to zahrál ten druhý mechanik, jestli by pro nás chtěl taky 10 000 nebo ne. No, takže to by bylo k mechanikům a tak, pak jsme tam měli moment teda, že co se týče EMS, tam pro nás vlastně v prvním případě nějak dojeli, ale asi nás neviděli nebo co, i když jsem použil několikrát ten command stuck, tak přesto nás stále neviděli a tak jsme se vlastně respawnili, jak jsem to zkusil znova teda, s tím, že tentokrát jsme byli vidět, přijel k nám dokonce hodně rychle, když jsme byli u samotné nemocnice. Pak nás vlastně převezl do nemocnice, tam bylo asi všechno v pohodě, krom toho, že nosítka dávat na zadní sedla osobního auta je trošku divný, ale budíš. Samotný to RPčko tom zdravotníka bylo v pohodě, krom asi takového toho mluvení, jako seš na nosítkách a pane, probuďte se, když jako jsem v bezvědomí a mám pořád zlomenou ruku, ale tak to je takový blbej detail, ale jinak co se týče RPčka a zdravotníků, tak nečekaně hodně kladný za mě, takže jediný co tady, tak ta ekonomika je fakt strašně přebůstěná. Bohužel PD asi při tom počtu, které tu je, tak ten počet nezvládají a nejsou schopní nějak jakože držet aktivně všechny ty lidi nějak na úrovni, že když by někdo jel rychle, že by po něm hned vyjeli, protože nebo jestli nejezdí po těch lidech už, že tam všichni jezdí rychle, tak se jim nechce, nebo nedokážu si to nějak úplně představit, jak to tady funguje, ale je pravda, že na 60 lidí jsou 4 policisté, řekněme 10 možná, když to spojíme, nějaký šerifové, detektivové, nevím jak fungujou, ale i tak, jakože při jejich práci to asi není nějak extra, jako ten počet, nesedí to a asi to nějak nezvládají, jako velmi rád bych viděl nějaký RPčko z jejich strany, ale bohužel jsme ho neviděli, takže třeba někdy jindy uvidíme, no, co se dá dělat. Takže tak, dámy a pánové, to je tak finální hodnocení, ještě teda auta, tam to bylo taky asi v pohodě, můžete si koupit cenově dostupný auto hned ze začátku, ještě k non-velo jobům, tam teda ty non-velo práce, já nevím, ten čistič těch bazénů, to je hodně špatný, tam vyloženě ty peníze nepadají skoro žádný, tam musíte jezdit i štace 2 míle daleko, abyste si za jeden bazén pak dostali asi $50, což je teda opravdu úplný výsměch, když taxikář si řekne o 4 500, takže to bylo opravdu hodně jako slabý, hodně slabý job, nevím, jestli ty ostatní jsou třeba lepší, ale myslím si, že tam ten poměr asi nebude o tolik větší, takže si schválně ty pokuty a všechno je přebustěný kvůli tomu, aby ty lidi to jakože nedělali. Nevím, jakým způsobem to mají jako namyšlený, ale nic moc, jakože co se týče jobů, příjmu, peněz toho. Takže je to takový jakože rozporuplný za mě.
moc RP akcí jsme tady extra neměli, maximálně trošku s tím doktorem. Ten zbytek byly takový vyloženě rychlejší akce a pak jsme se snažili nějak dostat do kontaktu s těma ostatníma. A finálně, když bychom to měli teda nějak jakože zhodnotit, to znamená nějakým hodnocení, řekněme na škále od 1, řekněme do 10, tak bych to viděl asi na takový jakože průměr, to znamená nějakých 5 z 10, s tím, že něco tady bylo jakože kladný, něco bohužel tady bylo úplně nemoc dobrý, takže bych to viděl na 5 z 10 a uvidíme, no, třeba se sem podívám ještě někdy jindy a pak už budeme mít třeba možnost potkat jako už ty PDčka v akci a zbytek, takže zkontrolovali jsme, zhodnotili jsme, co šlo, byl jsem tady celkově na tom serveru, teď to tam nejde vidět, ale je to asi tak 2,5 hodiny, možná skoro 3 hodiny, takže nějak jsem se snažil i o to, aby jsme s nějak PD měli RP, ale bohužel nevyšlo to. Takže nakonec tak to, dámy a pánové, teda milí diváci, vážení a milí diváci, kteří se díváte na kanál Galadra, tak bylo mi tedy ctí vás provést tímto prvním hodnocením. Doufám, že to nějak jakože dokázalo naznačit, co tady jako funguje, co tady nefunguje, jak to funguje a tak dále. Popřípadě, jestli to bylo v pohodě, budu samozřejmě strašně rád, když zanecháte nějaký komentáře k tomu, jak to cítíte, jak se vám to líbí, ten princip toho videa, jestli je to v pohodě. Samozřejmě chtěl bych navštívit co nejvíc těch serverů, aby jsme to mohli adekvátně nějak porovnat a mohli si udělat nějaký celistvý obrázek, řekněme, o tom, jak ty RP servery vlastně fungují. To je ode mě tam všechno, dámy a pánové, milí diváci, ode mě je to všechno, takže já vám moc děkuju za zhlédnutí tohle videa, budu strašně moc rád, když tam samozřejmě dáte pořádnou porci lajků, abych viděl, jak se vám to video líbilo, jakou to má odezvu, samozřejmě zanechat nějaký komentář. Pokud samozřejmě nemáš odběr na kanále Galadro, tak samozřejmě nezapomeň hodit odběr, dát si zvoneček a popřípadě, jestli chceš nějakým způsobem podpořit to, co tady dělám, tak samozřejmě můžeš dát připojit se a vybrat si některou z těch úrovní a tím podpořit to, co tady dělám. Takže to je z mé strany všechno, já vám přeji hezký zbytek večera, dne, nevím, kdy se na to díváte. A budu se těšit teda buď to u dalších videí, anebo na streamech každý den na Twitchi cca mezi 5 a 6 hodinou, pokud není nějaká náhlá situace nebo něco podobného. Takže mějte se krásně a zatím čus.